Ahoj všichni, máme tady nový video a dneska si rozebereme hnedka dva životy celebrit, a to Mary Kate a Ashley Olsen. I'm Ashley Olsen and I'm Mary Kate Olsen. Dvojčata, který se na přelomu tisíciletí staly ultimátníma hvězdama. Jenže po pár letech se z obrazovek a vlastně i tak jako celkově z toho veřejného života úplně ztratili. Dneska se teda podíváme na to, jak a proč se to stalo a co je s nima teďka. Bylo to video, který jste si hodně psali, takže pokud se vám bude líbit, tak já budu moc ráda za like a odběr a nebudu to dál nějak zdržovat a rovnou se na to vrhneme. Mary Kate a Ashley Fuller Olsen se obě narodili teda 13. června roku 1986. Mají ještě teda staršího bratra Trenta a mladší sestru Elizabeth, kterou vy mladší asi budete znát ještě víc než právě její sestry, protože je to teda Scarlet Witch v Marvel univerzu. Jejich rodiče se rozvedli v roce 1995, ten rozvod byl dokončený ještě o rok později, a jejich otec si teda potom vzal svoji bývalou sekretářku a měli spolu ještě dvě další děti, Courtney a Jake, takže mají sourozence ještě teda z otcovy strany. Není přesně jasný, proč se jich rodiče rozvedli, ale vyrojili se zvěstí, že by jedním z faktorů mohl být ten tlak kariéry dvojčat, protože jeden z rodičů prý měl chtít, aby už nehráli a byli fakt jenom děti, ale to se teda nikdy nepotvrdilo a nevíme, co přesně se stalo. Jejich otec řekl pro magazín Entertainment Weekly, že to nebylo tak dramatický, jak se zmé zdálo, protože v době, kdy se jejich rodiče rozváděli, tak Mary Kate a Ashley už byly známí, takže samozřejmě se to v médiích hrozně moc propíralo. Takový to normální dětství Mary Kate a Ashley trvalo jenom necelý rok. Protože když jim bylo 6 měsíců, tak byly obsazený do role Michelle Tanner v sitcomu stanice BBC s názvem Full House a začali natáčet, když jim bylo jenom 9 měsíců. Joey, this is a living thing, you don't just stick in a pot. Use a meat rack. Jsem si skoro jistá, že většina mých mladších sledujících ten seriál nebude znát, a pokud to tak je, tak prostě musíte to aspoň zkusit, už jenom proto, že koukáte na tato video. I když teda Mary Kate a Ashley se k svojí průlomové roli dostali vlastně celkem náhodou. Sherman Oaks je totiž sousedství, kde žijou dost majetní lidi. Ve skutečnosti tady ta čtvrť je bohatší než 99,7 dalších sousedství ve Spojených státech. Jejich matka poslala jejich fotky do castingové agentury, protože jich prostě kolem bylo strašně moc. Prej jenom tak, že jí zajímalo, jestli se něco stane, jestli se jim někdo ozve. V některých jiných zdrojích jsem zase našla, že vlastně ty jejich fotky neposlala přímo do agentury, ale nějakému svýmu kamarádovi, který byl shodou okolností castingový režisér. A právě když se obsazoval Full House, tak se hledali dvojčata a proto je tam pozval taky. Nikdy jsem nenašla, kolik jim bylo, když byly teda do té castingovky zapsaný, nebo kdy ta jejich mamka poslala ty fotky, ale na svůj první casting šli v půl roce, takže musel být fakt prostě ještě miminka. Vzhledem k tomu, že byly takhle malí, tak asi spoustu z vás napadne, jaký jsou jako požadavky na tom castingu. Olsenky získaly roli, protože nebrečely, když je drželi cizí lidi, což byl prostě problém většiny ostatních dětí. Navíc byly fakt roztomilí, takže tvůrci seriálu vybrali. Rozhodně to natáčení ale nebylo hned ze začátku úplně růžový, protože oni sice na tom castingu nebrečeli, ale schovávali si to na plac. Při natáčení právě hodně často brečeli a to natáčení bylo tím pádem pro ostatní herce fakt náročný, protože se málo kdy povedlo tu scénu zajet bez pláče. Do toho ten čas, který oni mohli natáčet, byl fakt velmi omezený, protože jsou různé regule na to, jak malí děti můžou kolik natáčet, k tomu se za chviličku dostaneme. Takže třeba jejich spoluherec John Stamos dokonce apeloval na vedení, aby Olsenky vyhodili a našli jiný dvojčata, který nebudou takhle moc brečet. A oni skutečně šli a do studia přivedli jiný pár dvojčat, ale prostě to nějak jako nefungovalo. Mary Kate a Ashley se jim tam líbily víc a tak teda mohli zůstat, ale měli tu jednu dobu jako dost nahnutý. I tak ale Washington Post uvedl, že většinu první série natočila Mary Kate, protože Ashley se prostě bála přijít na plac. Určitou dobu ale lidi ani nevěděli, že Michelle hrajou dvě holčičky, že to jsou dvojčata. Producenti totiž nechtěli
chtěli, aby to lidi věděli, a tak roli Michelle titulkovali jako Mary-Kate Ashley Olsen. Prostě z ní udělali jednoho člověka a tady to se změnilo až v 8. a zároveň poslední sérii seriálu, kdy už to teda byly Mary-Kate a Ashley Olsen, protože v tu dobu už byly dost slavný a tak nějak nemělo cenu zapírat, protože stejně všichni věděli, že jsou dvě. Je celkem známý fakt, že oni nejsou jednovaječný dvojčata, ale jsou teda dvojvaječný, což znamená, že jsou si geneticky podobný stejně jako normální sourozenci, ale když se na ně podíváte, tak vzhledově si jsou podobný fakt hodně. A v dětství to bylo podle mě ještě markantnější. Budou mít prostě ale asi jenom hodně silný geny, protože když se třeba podíváme na ně a na Elizabeth, tak ta je jim taky hodně podobná. To byl ale důvod, proč právě producenti od začátku hledali dvojčata, protože díky tomu mohli jednu roli točit dvě a proto v seriálu měla Michelle i tolik prostoru. A je to jedině dobře, protože ta postava je skvělá. Totiž oni jenom takhle mohli vyhovět zákonům o dětské práci, který dost přísně stanovují limity na to, jak dlouho může dětský herec natáčet. To ale neznamená, že by díky tomu každá z těch sester natáčela nějak málo času, jo? Když jako miminka začaly natáčet, tak mohly točit každá jenom 20 minut denně, ale to se teda postupně prodlužovalo a nakonec prakticky žili na place. A když jedna zrovna točila, ta druhá třeba dělala úkoly do školy a podobně, prostě tam byly stejně obě pořád. Když ale rostly, tak se ukázalo, že je mezi nimi jeden zásadní rozdíl. Ashley je pravačka a Mary-Kate levačka. Což byl celkem problém pro scénáristy Full House, protože Michelle je jenom jedna a vysvětlují té malýmu dítěti, že teď prostě musí všechno dělat druhou rukou. Navíc je to fakt dost obtížný, jako zkoušete se někdy třeba druhou rukou podepsat. Vyřešili to tak, že Michelle je v seriálu ambidexterka, což znamená, že teda obě ruce používá stejně. Těch rozdílů s tím, jak rostly, se mezi nimi začalo objevovat ale víc, i když teda na dvojvaječný dvojčata jsou si pořád hodně podobný. Ale třeba Mary-Kate je o centiák vyšší než Ashley a má taky o něco tenčí rty a větší oči. Jo, a ta starší je teda Ashley. O 2 minuty, kdyby vás to zajímalo. Problém teda nastal, když začaly holkám padat mléčné zuby, protože jim samozřejmě nevypadaly ve stejném pořadí ve stejný čas. Takže na natáčení jednu dobu nosily protézy, aby to prostě mohly nějak zamaskovat a aby Michelle v každém dílu nechyběly úplně jiný náhodný zuby. How do you tell the difference? I have a missing tooth. Oh, okay. Ashley, let me see your tooth. Two teeth. But let me ask you this question. When you're on TV and you play the same person and Mary-Kate has to do it. That's a fake tooth. Oh. It's called a flipper. Díky seriálu se brzo stali dost oblíbený a dostali role i v televizních filmech. Tím prvním bylo To Grandmother House We Go z roku 1992. V roce 1993 rodiče Mary-Kate a Ashley založili produkční společnost názvem Dual Star Entertainment Group a Mary-Kate a Ashley se tak stali nejmladšíma producentkama v historii. Protože v tu dobu jim teda bylo jenom 6 let. Co si budeme, je tady celkem dlouhá řada dětských hvězd, který během pár let vydělali spoustu peněz jenom proto, aby si chvíli žili na hodně vysoký noze a pak neměli nic. A rodiče Olsenek si řekli, že tady to nebudou jejich dcery a postupně si ukážeme, že se jim to fakt povedlo. Protože jejich rodiče si očividně řekli, že spíš než doufat, že někdo obsadí do nějakého filmu s dvojčatama, tak oni budou vytvářet ty filmy. Dual Star produkovala mimo filmů a seriálu třeba i časopisy, videohry. Celkem společnost provozovala 8 dceřiných společností, které tady to všechno obstarávaly. Asi nikoho nepřekvapí, že většina jejich filmů byla založena na dvojčatech. Lidi už je měli zafixovaný spolu a oni se na tom vybudovali svoji značku. Já nevím, jo, ale Hollywood prostě dvojčata přitahujou. Podívejme se třeba na Cola a Dylana Sprouse. Myslím si, že není člověk z mojí generace, který by aspoň trošku neznal. A s Olsenkama byla tady ta situace možná ještě víc vyhrocená. Mary-Kate a Ashley se postupně staly dětskýma idolama Hollywoodu a postupně ke svým rolím začaly přidávat i pořady, kde byly prostě sami za sebe, jako třeba The Adventures of Mary-Kate and Ashley. To byly takový mystery hudební videa. Oni ty hudební videa hodně jeli. Tady to poprvé vyšlo v roce 1994 a studio je vydávalo 3 roky. V roce 1995 se pak k tomu přidala ještě jedna série s názvem You Are Invited to Mary-Kate and Ashley's, což byl
takovej zase hudební seriál, který vycházel až do roku 2000. V roce 2004 taky třeba propůjčili svoje hlasy do Simpsonů a ten rok taky přišel jejich poslední společný film s názvem New York Minute. Taková teenage komedie, vlastně všechno, co natočili, byly teenage komedie. Mary-Kate a Ashley tam hrajou dvojčata s úplně opačnýma osobnostma, který zažívají dobrodružství v New Yorku. A tady to vlastně dost hrnuje i jejich další pořady. Většinou jde prostě o jednoduchou zápletku, ale lidi, hlavně ty mladí, to milovali právě kvůli ním dvěma. Protože i když jsem zmínila jenom pár pořadů, tak celkem za svoji kariéru nahráli 36 filmů. Během nějakých 15 let přibližně, co teda byli aktivní. Jasně, ty filmy byly hlavně pro mladší publikum, ale jak teda Mary-Kate s Ashley rostly, tak dospívaly trošku i ty zápletky jejich filmů a tak vlastně celá generace dětí měla pocit, že tak jako trošku vyrůstá právě s nima dvěma. Já vůbec nechci ty filmy nebo seriály nějak hanit, nemusíme pořád koukat na Oscarový snímky, jo, někdy má prostě člověk chuť i na nějakou oddychovku a Mary-Kate s Ashley tady to fungovalo. Jim, nebo spíš jejich agentům se totiž povedlo dostat je za hranu hereček, ale fakt ze jejich jména vytvořit značku. Do roku 2000 třeba fungoval i jejich fanklub, kde si fanoušci mohli kupovat různý sběratelský předměty s nima, včetně triček, plakátů, klíčenek, různých školních pomůcek a spousty dalších věcí. Předplatný toho fanklubu zahrnovalo taky jejich magazín a předplatitelé dostávali i různý dárkový překvapení. A tady ten klub byl inzerovaný na začátku každého jejich filmu, až někdy do konce 90. On navíc spolupracoval i s různýma značkama, měli třeba svoje kolekce oblečení. Tu vůbec první měli, když jim bylo jenom 12 let, pro řetězec Walmart. Ta byla teda pro holky ve věku od 4 do 14 let a postupně se potom přidali i řady parfémů, make-up produktů. Dokonce od roku 2000 do roku 2005 vyráběla jejich panenky společnost Mattel, společně ještě s dalším oblečením a doplňkama, který jste prostě mohli k těm panenkám dokupovat. A třeba i jejich bratr Trent, a to mě teda přišlo celkem vtipný, prodával podpisy svých slavných sester svým spolužákům na základce. Překvapí někoho, že teď je z něj podnikatel? Myslím si, že spíš ne. Co tím chci říct je, že Mary-Kate and Ashley byla obrovská značka, která dalece přesáhla hranici televizní obrazovky a ten poprask kolem nich byl pro mě až nepředstavitelný. V 18 se stali prezidentkama společnosti Dualstar a od roku 2002 do roku 2007 je Forbes pravidelně zařazoval jako 11. nejbohatší ženy v zábavním průmyslu, s tím, že jejich odhadovaný jmění bylo ve výši nějakých 100 milionů dolarů. A pro představu bylo jim jenom 10 let, kdy se z nich staly milionářky, jo? When People Magazine put you on the cover as among the richest kids really in the world, yes, you rolled your eyes, why? You hated them. We've earned it, it's not like it just was given to us. We've worked very hard for everything we have. We've worked for 16 years. Poslední pořad, ve kterém se objevili, bylo Saturday Night Live v roce 2004 a kvůli tady tomu natáčení i zmeškali svůj maturitní ples. Asi je všem jasný, že oni neměli typický dětství, rozdíl oproti jiným dětským hvězdám podle mě u nich je, že oni neměli ani jako šanci si to zkusit, protože byli fakt ještě miminka, když začali hrát. Ale tady se zkrátka stala chyba v plánování a prostě je to Saturday Night Life. To už nejde jen tak zrušit nebo přesunout. Prý jeden z jejich manažerů přišel s tím, že prostě zkusej posunout ten ples, ale to ta dvojčata nechtěli, protože už tak jako byli na té škole takový nevýhodný pozici. Ona jako je super, by prostě hvězda, dokud vás jako všichni nezačnou jenom využívat a nezačnou na vás koukat jako právě na ty hvězdy. A oni už takhle si tam přišli v té škole. Za prvý středem pozornosti a za druhý nebyly typický děti a bylo to znát. A kdyby se kvůli ním přesunul maturák, tak by si moc jako tady tu image nevylepšil. Takže na maturák nakonec nešli a místo toho točili Saturday Night Live. V každém případě si z toho v jednom z jejich vystoupení i udělali srandu a prostě tady to k životu dětské hvězdy hol patří. Tenhle lesk sláva, červený koberce a Nobel akce mají ale samozřejmě i svoji odvrácenou stránku. Ashley v roce 2009 v rozhovoru pro Marie Claire řekla, že když se podívá zpátky na svoje dětství, tak si přijde skoro jako by byla v armádě kvůli tomu, jak
tak přesnej a nabitý jejich rozvrh musel být. Že prostě střídali školu a práci a pak ve dvě noci letěli třeba do New Yorku, aby už v pět byli na ranní show, pak další show měli v 7 a v 10 dávali rozhlasový rozhovor. A řekla, že je hrozně vděčná, že ani ona, ani její sestra se pod tím tlakem nezhroutili, protože tohle prostě byla doba, kdy měla dost problémů. Britney Spears, její meltdown zaplňoval oba alky bulvárních časopisů a Ashley řekla, že když se teď na to dívá, tak se vlastně diví, že neskončili jako ona. Mary Kay pro ten samý časopis o rok později přirovnala dospívání sebe a svojí sestry k malým cvičeným opičkám a řekla, že když se teď dívá na svoje fotky z dětství, tak s nima vůbec necítí nějaký spojení a vlastně si ani nepřijde, že by to byla ona a řekla, že by nikomu nepřála svoji výchovu. Navíc lidi občas nevědějí, kde jsou hranice a osobně mám pocit, že občas i zapomínají na to, že i celebrity jsou stejní lidi jako my ostatní a že vnímají úplně stejně jako my. Dvojčata během svého dospívání museli čelit i různým narážkám a otázkám na jejich intimní život a to prostě byly většinu jejich televizní kariéry furt ještě děti. Když jim třeba bylo 16, tak dávali nějaký rozhovor a ta novinářka se jich zeptala, jestli jsou ještě pany. Jakože, proč se na to vůbec ptáte? Co tohle prostě má znamenat. Ashley o tom promluvila v rozhovoru pro magazín Rolling Stone v roce 2003 s tím, že je to fakt naštvalo, protože je to prostě osobní a nechápali, proč by se na to někdo ptal 16-letých holek. Taky pak bulvární plátky obletily jejich fotky v bikinách, když byly s rodinou na dovolený na Havaji a Ashley řekla, že když to zjistila, tak se prostě rozbrečela a byla to pro ní fakt noční můra. Protože si jenom chtěla užít čas s rodinou a ani si nevšimla, že někdo fotí a prostě někdo zjistil, kde jsou a počkal si tam na ně. Nehledě na to, že se samozřejmě zase propíraly jejich postavy. Když už se blížily jejich 18. narozeniny, tak bulvár zase zaplavily titulky ve stylu, že už prostě nebudou pod zákonem. Samozřejmě asi všichni chápeme, jako o co tady v těch článcích šlo a dokonce vznikla i webová stránka s odpočtem jejich plnoletosti. Navíc, když si procházíte nějakýma problémama, tak je skoro jistý, že to zjistí veřejnost a bude se to propírat v médiích. A to se stalo Mary Kay. Saturday Night Live je jedna scénka, kde Mary Kate a Ashley hrajou paparazzi a jedna z nich křičí něco ve stylu Mary Kate, jsi tak hubená, sně sandwich. Which one's which? Ashley's the one giving you the finger. Are you Mary Kate, you're too skinny, eat a sandwich! Jenže teda pár měsíců potom vyšlo najevo, že Mary Kate má skutečně problémy s jídlem. Od její zástupkyně pozdě přišla zpráva, že byla přijata do zařízení pro léčbu související s poruchou příjmu potravy a její zástupkyně to tak komentovala tak, že pro Mary Kate je to výzva, který se rozhodla čelit. I know there's a new rumor that's recently surfaced has really upset you, right? You know the one about eating. Yeah, you know, people are going to write what they want to write. We try not to read the good or the bad mm-hmm. because it just kind of comes with the territory. Mm-hmm. You know, either you're too fat, you're too skinny, and people are just going to write what they What size think. Are you, by the way? Size? Yeah, I was like, I'm really sure. You're not sure? Girls, and oh, you know. That's so interesting. Ona sama svoji poruchu nikdy oficiálně nekomentovala. Nejblíž k tomu měla asi v roce 2008 v rozhovoru pro magazín Elle, kde řekla, že každý si projde těžkými časy, že je to součást života a podle ní nejtěžší je se dostat do toho bodu, kdy si řeknete o pomoc, protože to musíte přiznat nejdřív sám sobě, že tu pomoc potřebujete. Mimo to, v době, kdy byla fakt hubená, tak kolovaly drby o tom, že se to může což byl teda kec. Mary Kate nikdy nic takového nebrala, ale měla prostě tu poruchu. Taky se samozřejmě našli lidi, kteří se na ní chtěli přiživit, protože když se na začátku tisíciletí v nějakém titulku objevily Olsenky, tak to byla prakticky sázka na jistotu a Spencer Pratt si řekl, že toho teda taky využije. A v roce 2007 prodal paparazzi fotku Mary Kate z nějakého středoškolského večírku, kde je buď opila, nebo se jenom hodně lekla blesku, ale prostě pravděpodobnější je ta první možnost. A Spencer tady tu fotku prodal za $50,000 novinářům. Tady ta fotka byla za chvíli úplně všude a to odstartovalo takovou jejich malou válku, protože Mary Kate to nenechala líbit. A když byla v Late Show u Davida Lettermana, tak utrousila pár takových kousavých poznámek na Spencera a tady tu situaci. I když ho tam nikdy třeba nejmenovala, jenže teda tady to očividně pochroumalo hodně Spencerovo ego. On si domluvil rozhovor v
US Weekly a tam Mary Kate nazval slavným trolem a tím ošklivějším dvojčetem. Později z US Weekly vydal takovou podivnou omluvu, která za mě ani omluva moc být neměla, spíš si myslím, že někdo z jeho týmu mu řekl, že tohle už bylo fakt za čarou a on pak řekl, že na ní tajně žárlí a taky chce mít svůj obličej na krabičkách na svačinu. Za mě je on ale jako úplně stejný dno, jako lidi, kteří zveřejňují nahý fotky jiných. Jakože buďme k sobě upřímní, v podobné situaci jako Mary Kate na té party byla asi většina z nás. A kdo ne, tak ho to dost pravděpodobně ještě čeká. A to, co udělal Spencer, bylo za mě fakt krysácký. Jak už jsem řekla, tak společně se naposled dvojčata objevili ve filmu v roce 2004. Ashley pak ještě měla takovou menší roli ve filmu Beastly v roce 2011, který ale u diváků úplně propadl a od té doby se obě co nejvíc stáhly z veřejného života. Objevují se jenom výjimečně na pečlivě vybraných akcích. Teď už rozhodně spíš modních, jako třeba Met Gala nebo Fashion Week, než těch hollywoodských. Protože v roce 2006 společně založili svoji modní značku s názvem The Row. Je to taková high-end značka s jednoduchýma nestárnoucíma kouskama. A upřímně jako mají fakt kouzlo, protože dokázali třeba vyprodat i batůžek z krokodýlí kůže za $39,000. Oni sami se stali během své kariéry vlastně modníma ikonama. Ty jejich looky pro ně byly hodně specifický a spousta lidí se snažila napodobit. Ani jedna teda nemá žádný sociální sítě a i paparazzi fotky se objevují jenom hodně zřídka. Svoje první a hodně vzácný selfie zveřejnili až v roce 2016, kdy převzali instagramový účet Sephory, aby propagovali svoji novou značku Elizabeth and James. To měla být taková cenově dostupnější značka, kterou ale teda v roce 2018 zrušili. A jak to tak vypadá, tak nemají vůbec v plánu se k herectví kdy vrátit, protože se neobjevili ani třeba v pokračování Full House, to se tam jmenuje Fuller House a právě tam jako byla většina toho bývalého castu a oni tam nebyli. Co se vztahu týká, tak začneme s Mary Kate, protože ta v roce 2012 v médiích vyvolala celkem rozruch, kdy začala chodit s o 15 let starším francouzským bankéřem Olivierem Sarkozy. Poznali se na jednu večírku a očividně se hnedka padli do oka, protože ten samý rok spolu teda začali i chodit. Poprvé je paparazzi zachytili spolu, když byli v Madison Square Garden na zápase New York Knicks a během jejich vztahu bude většina jejich paparazzi fotek právě ze sportovních zápasů. V březnu 2014 pak magazínu People zástupce Mary Kate potvrdil, že se pár zasnoubil, potom co teda byla vyfocená v New Yorku s velikým prstenem na prsteníčku. Pár se vzal v listopadu 2015 při takovém malém obřadu v jejich domě v New Yorku. Pozvaných bylo asi jenom 50 lidí z řad rodiny a nejbližších přátel. V březnu 2017 potom dala Mary Kate zácný rozhovor pro časopis Net A Porters, kde mluvila o rovnováze mezi jejich pracovním a soukromým životem. Olivier má totiž z předchozího manželství dvě dcery, takže mluvila i o nich a o tom, jak rozdělují svůj čas mezi své práce, sebe navzájem a děti. Jenže teda se jejich manželstvím dost zamávala celá jako covid situace, protože Olivier měl k ním domů nastěhovat svoje dcery. I se svojí bývalou manželkou a matkou a na Mary Kate to už prostě bylo trošku moc a začali se hádat. Takhle, co si budem, být spolu 24/7 bylo náročný, taky jsem měla ponorku, ale bydlet ve stejném domě s bývalou manželkou mýho manžela by byla dost zapeklitá situace jako na mě. Už jenom z toho hlediska, že je to fakt hodně lidí na jeden dům, který spolu doteď nebydleli a oni neměli ani dům jako dům se zahradou, ale byt. Takže prostě ještě méně prostoru, žádnej venkovní prostor, nebo prostě žádná zahrada, maximálně nějaká terasa, balkon. A 17. dubna 2020 podepsala Mary Kate žádost o rozvod. A podle zprávy TMZ její právníci dostali od Olivierových e-mail, ve kterém stálo, že Mary Kate musí do 18. května se prostě vystěhovat z bytu. Ona žádala, aby ta lhuta byla prodloužena do 30. května, protože ona teda kvůli opatřením nemohla ani opustit město. Ale prej vůbec nedostala odpověď. A Olivier taky bez jejího vědomí podal výpověď z nájemní smlouvy v jejich bytě, z čehož
mi teda taky trošku jako smrdí pochroumaný ego. Protože proč bys to jako jinak dělal? Mary Kay tak zažádala soud o takzvaný nouzový rozvod, který by hnedka i spustil soudní příkaz, který by mu zabránil se zbavit jejich společného majetku. A taky žádala, aby byla vymáhána jejich předmanželská smlouva. Jenže ta žádost o nouzový rozvod jí byla zamítnutá a kvůli covidu jí byl teda zamítnutý vlastně celý ten rozvod. New Yorkský úřady v té době nepřijímaly žádosti o rozvod s výjimkou naléhavých případů. Ty se ale týkaly spíš trestné činnosti a podobných věcí, do čehož prostě jejich případ rozhodně nespadal. Mary Kay teda znova podala žádost o rozvod až 25. května 2020. V ten den se totiž New Yorkský soudy znova otevřely a tím skončil i jejich partnerský příběh. V červnu tady toho roku byla viděna s nějakým mužem v New Yorku, ale neví se, kdo to je a jestli vůbec spolu chodí, a asi nikoho nepřekvapí, že ona se k tomu nějak nevyjádřila. Co se Ashley týká, tak její partnerský příběh je rozhodně poklidnější. Od roku 2017 chodí s umělcem Louisem Eshirem, ale teda ani jeden z nich o jejich vztahu nemluvěj, ani se vlastně moc veřejně neukazujou, kvůli čemuž teda nejdřív média spekulovali, že ten vztah tajej. Ale jde spíš o to, že Louis má rád kamery snad ještě míň než Ashley a drží si svůj osobní život opravdu v soukromí. Jako pár debitovali na červeném koberci až v roce 2021. Vzali se v prosinci loňského roku a na začátku letošního roku se jim narodil jejich společný syn Otto. O tom se ale dlouho nevědělo a veřejnost to zjistila až vlastně pár týdnů zpátky. Já jsem o tom taky třeba mluvila v poslední Internet Jungle, ale prostě zase to souvisí s tím, že nemají ve zvyku se nějak veřejně ukazovat a komunikovat s novinářema, což je naprosto pochopitelný. Zvlášť potom prostě čím si v dětství a dospívání prošli. To bude už dneska ode mě ale všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!